Oslava léta, setkávání přátel a zábava na celé odpoledne. To jsou kinčperské slavnosti města. Ty letošní připadly na sobotu 4. června. Odehrály se na již tradičním místě na hřišti u tenisových kurtů. Letos máme už 23. ročník, jsou to klasické letní kinčperské slavnosti. Děláme je vždycky pravidelně začátkem června, protože to počasí je přece takové optimální, i když dneska se nám to trošku nepovedlo, ale doufám, že to teda přežijeme. Je to tradiční akce, kterou chceme vlastně zahájit léto tady v Kinčperku. Veškeré atrakce nebo veškeré účinkující a další věci máme zdarma, to znamená, že lidé sem chodí, aby se pobavili, skutečně odpočinuli si a připravili se před dovolenou na takový ten svůj rodinný zápsah. Takže si myslím, že a zúčastňuje to zhruba celý Kinčperk okolí, to znamená kolem těch 5000 lidí. Programovou náplň ve shodě s městem připravuje místní městské kulturní středisko. Tradičně začínáme vždycky průvodem, který vychází od základní školy. V tom průvodu potom se zúčastní majoretky a další hosté, eventuálně hosté z Německa, kteří zrovna dneska přijali taky. No a pak to pokračuje na místě, na sportovišti, kde to začíná od nejmenší školy z mateřských školek, pak vystupují majoretky ze základní školy, místní dechový soubor, no a pak už dá podle programu, podle různých věkových kategorií. Jako třeba dneska na závěr AC/DC Revival. Kromě kapely Jazz Booster se představila taneční skupina Glamour a Bohemian Marching Band. I letos se přijeli podívat hosté z německého města Himmelkron. Tentokrát je to trošku oživené tím, že přijela s německou skupinou i omladina, to znamená jejich mládež, přivezli si sebou vozíček a na tom vozíčku nám přivezli k ochutnání jejich pivo. A tak jsme udělali takový výměnu, že ochutnali jejich, oni ochutnali samozřejmě naši a já si myslím, že ta zábava bude celý odpoledne velice příjemná. Spokojeni byli nejen návštěvníci, ale i stánkaři. Myslím si, že 90% stánkařů o té akci ví a sami dopředu se hlásí a objednávají se, aby měli dobré místo. No a ten zbytek přijede, protože se o tom dosáhne z okolí, takže i neohlášeně přijedou.